V tomto období se nám pozvánek k návštěvě kulturních a sportovních akcí mnoho nenabízí. Proto snad malá pozvánka do přírody, která se nachází u nás v Bučovicích. Tím je nově zrekonstruovaný lesopark Kalvárie a Hradisko. Zvlášť v těchto podzimních dnech nás můžou nadchnout barvy přírody a pohledy na město ze dvou altánů. Při pochůzce lesoparkem jsou pro nás připraveny naučné panely nejen o historii této lokality, ale i města a nezapomnělo se i na přírodu. Při rekonstrukci se myslelo i na sportem laděné návštěvníky a tak nechybí i workoutové konstrukce. Bohužel lesopark má i stinné stránky. Jednak si pohrála příroda a některé stromy a keře nezakořenily a uschly. To se ale stává. Co je mnohem horší, že přírodě občas pomohou i někteří občané. Ať je to již zničením samotné výstavby nebo zanechaným nepořádkem. Nicméně pozitiv převládá a tak malá procházka pěšinami.